Vážení a milí diváci, vítám vás u dalšího z řady svých videí. Tentokrát se jedná o video vjezdového návěstidla. Než začnu popisovat, co vlastně tady všechno to návěstidlo umí, tak bych vás rád seznámil s tím, co můžete kde vidět, protože to je tentokrát trošku složitější. Začal bych tím, že v této části je vjezdové návěstidlo tak, jak vypadá ve skutečnosti v kolejišti. A tady dole je jeho samostatná předvěst. V této části je opakování vjezdového návěstidla v dopravní kanceláři na ovládacím pultu. A tady dole je opakování samostatné předvěsti. Tato kontrolka je kontrola kmitače. Dál, co tady můžete vidět, je samotný kmitač. Ten kmitač je tam z jediného důvodu, je to proto, že až bude větší množství návěstidel, tak aby byly všechny synchronizované. Tady dál dole můžete vidět tohle jako samotný obvod, který je tím řídicím obvodem pro návěstidlo. A tady jsou ovládací prvky. Vím, že to teďka zatím vypadá trochu složitě, ale až to bude všechno zapojené v kolejišti, tak budou k obsluze zapotřebí pouze dva prvky. Je to povolení návěstidla a přivolávací návěst. Všechno ostatní bude probíhat zcela automaticky, protože, jak je známo, tak vjezdové návěstidlo je závislé jak na výhybkách, které jsou za návěstidlem, tak na znacích na dalším návěstidle. Nyní zde můžete vidět, že tady na vjezdovém návěstidle i na jeho kontrole svítí návěst stůj a na samostatné předvěsti svítí výstraha. Teď bychom se tady šli podívat, co všechno to dokáže. Takže předně, když povolíme vjezdové návěstidlo, tak vychází zařízení z toho, že na odjezdovém návěstidle za ním je návěst stůj, pokud tam nepřichází nějaký konkrétní další signál. Takže na vjezdovém návěstidle nám svítí výstraha, stejně jako je její kontrola. Na samostatné předvěsti nám svítí volno. Podíváme se, co to dál umí za znaky. Podíváme se tedy nejdřív na předvěstění. Pokud budeme předvěstit rychlost 40 nebo 30, na vjezdovém návěstidle nám bude svítit přerušované žluté světlo. Pokud zvolíme rychlost 60, opět přerušované žluté světlo, tentokrát ovšem kmitá rychle. Pro očekávejte 80, je to pomalu přerušované zelené světlo a pro rychlost očekávejte 100, je to potom rychle přerušované zelené světlo. Pokud je na odjezdovém návěstidle volno nebo výstraha, bude předvěstěna návěstí volno. Pokud jde o jednotlivé rychlosti, máme tu rychlost 30, rychlost 40, předvěstěná je opět stejně jako 30, akorát už nám nesvítí indikátor, rychlost 60, opět s předvěstěním, tady můžete vidět, že svítí i v dopravní kanceláři zelený pruh, rychlost 80 a rychlost 100. Ještě pokud to návěstidlo opět zakážu, a teoreticky v případě tohle programu kdykoliv, pokud stisknu přivolávací návěst, svítí přivolávací návěst. Ta teda svítí, jak jsem říkal, kdykoliv, takže můžu i třeba, když tam svítí něco jiného. Tak. To by bylo asi ten základ, co to umí. A teďka bych rád ukázal trochu kombinaci jednotlivých znaků. Takže opět pustíme návěstidlo. A zkusme tedy od začátku. Rychlost 30. Zatím se předpokládá, že na odjezdové návěstidle svítí stůj nebo přivolávací návěst, nebo třeba posun dovolen, takže k tomu svítí výstraha. Můžeme přidat očekávejte 40, očekávejte 60, očekávejte 80, očekávejte 100, anebo potom volno. V podstatě stejně se tváří i pro rychlost 40 zapojení. Je to 40, očekávejte 40, 40 očekávejte 60, 40 očekávejte 80,
40 očekávejte 100 a 40 a volno. Zajímavější situace je v okamžiku, kdy už nám svítí jeden žlutý pruh dole, je to rychlost 60 a 40, 60 očekávejte 60, 60 očekávejte 80, 60 očekávejte 100 a 60 a volno. Tak, jeden dolní zelený pruh pro rychlost 80 a opět kombinace 80, očekávejte 40, 80 očekávejte 60, 80 očekávejte 80, 80 očekávejte 100 a 80 a volno. Tak, další rychlost 100 km za hodinu. A opět kombinace 100, očekávejte 40, 100, očekávejte 60, 100, očekávejte 80, 100, očekávejte 100 a 100 a volno. Tak to, pokud se nepletu, by měly být všechny návěstí, nejsem si jistý, jsem ukazoval akorát volno, pokud ne, tak ještě teda dávám volno tím, že na následující návěstidle svítí volno výstraha, ale pokud se tak vzpomínám, tak tam bylo, takže asi všechno, takže já vám děkuji za shlédnutí a věřím, že zase brzy s dalším videem. Na shledanou.